Hezký den. V tomhle videu budu mluvit o tématu, co s tím, když se snažíme ve svém životě něco dosáhnout, něco si přitáhnout, něco začít žít a ono ne a ne, to nejde. K videu mě inspirovala otázka od ženy, která prochází jeden z mých online programů, a sice kurz, jak se otevřít do vztahu. A jedna z instrukcí, kterou já tam dávám, je představuj si, jaké to je, když už si s tím novým partnerem, kterého ve svém životě chceš mít. Protože když chceme do svého života něco nového pozvat, tak tím motorem a tou změnovou silou bývá naše schopnost představit si, vizualizovat, prožívat to, co si přejeme. Je to základ velké části věcí, které se nám v životě dějí. Nejprve po něčem toužíme, představujeme si to, díky tomu to i prožíváme, prociťujeme a díky tomu to pak do našeho života může mnohem z nás vstoupit. Týká se to většiny oblastí našeho života. Když si chceme třeba pořídit dům, tak co děláme? Díváme se na různé domy, chodíme se podívat na různé domy, projíždíme si různé lokality a přemýšlíme nad tím, bude to tak, či tak, či tak. Zaciťujeme to, jak se cítím v tomhle místě, jak se cítím v tomhle domě. A zapojujeme to, o čem mluvím. Vizualizaci, představivost a schopnost prožívat. Proto i například, když chceme do svého života nového partnera, tak vytváří velký rozdíl, jak se cítíme a jak prožíváme situace týkající se partnerství. Pokud vidíme například naše kamarádky, jak už mají partnera nebo dokonce rodinu a my nic, jo, single žena, partner v nedohlednu, ten poslední to skončilo strašně, ještě teď je mi z toho smutno. Pokud mám v sobě nějaký takovýhle zážitek, tak třeba pokaždé, když uvidím šťastnou dvojici, tak nenutně mnou projede radost, ale třeba právě i ta bolest, jo. A myšlenka, no, tak tohle přesně nemám. A čím víc jsme plné těchto myšlenek a pocitů, tím náročnější je pro nás, abychom do nějakého nového vztahu vstoupili. Co může ten nový vztah podpořit, je myšlenka a představa, jaké to je, když už ve vztahu jsem. Já vám to možná vysvětlím ještě i tak, že jste pravděpodobně zažili, ať už u sebe nebo u někoho ze svých blízkých, že když do vašeho nebo jeho života vstoupil partner, partnerka, tak ten člověk najednou celý září. Řekněme, že jste to byli vy, kdo jste před časem vstoupili do nějakého vztahu a všichni vám říkali wow. A najednou, když už jste v tom vztahu byli, tak najednou o vás byl velký zájem. A nebo jste to mohli pozorovat u někoho jiného. No a je to proto, že ten člověk samozřejmě se rozzáří, je šťastný, ale najednou vyzařuje tu partnerskou energii. Nevyzařuje tu energii, jsem sama, jsem sám, cítím se špatně, nikdo mě nechce. Ale najednou je tam vyzařování ten partnerské energie. A my, když se chceme přenést do nějakého nového rozpoložení nebo stavu v našem životě, třeba ze stavu single do stavu partnerského, tak co to může velmi podpořit, je naše schopnost představit si a prožít, jaké to je, když jsme ve dvou. Jaké to je, když se probouzím vedle muže mého života. Jaké to je, když spolu jdeme na procházku. Jaké to je, když spolu snídáme. Jaké to je, když. Jo? Je to jiný pocit a díky tomu my jinak prožíváme, jinak vyzařujeme, jinak se chováme. A mnohem z nás to partnerství pak do života můžeme i přitáhnout. Říkám, je to jeden z elementů, těch elementů je mnohem víc, ale tohle je jeden výrazný. A právě ta žena, která je v programu, se mě ptala, OK, ale jak to mám udělat? Já když si představím, když si mám představit, že se třeba s tím partnerem nějak objímám, mě je akorát tak dopláče. A tady o tom bych teď chtěla mluvit, protože my, když do svého života chceme vpustit něco nového, my si potřebujeme uklidit i v tom, co bylo dřív. A pokud v sobě máme nashromážděné emoce kolem toho, co bylo dřív, a to může být emoce smutku, emoce frustrace a podobně, tak tyhle emoce nejprve potřebujeme, jak bych to řekla, vyprázdnit, odpustit. Jo? Pustit pryč, pustit od sebe pryč.
A proto i ten pláč může být velmi důležitý. Pokud tedy třeba pracujete s představivostí a máte si představit, jaké to je, když jste v novém vztahu, když jste v novém domově, když jste v nové práci a tak dále, a nejde vám to, protože vám tam naskakují emoce, tak ty emoce si volají o pozornost. Může to být emoce typu, no podívej se, stejně seš sama. Taková bolest to byla, když se naposledy rozcházela. Zase si spálíš prsty, jo? Může to být i něco s tímhle spojeného, kombinace emocí a myšlenek. Pochopitelně tenhle emoční náboj a tahle myšlenková realita bude odpuzovat partnera, protože celá vaše bytost, hlava sice řekne, já chci do vztahu, ale vaše tělo a vaše duše říká, ne, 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 chraň se, v žádném případě, ať si zase nespálíš prsty. Například. A nebo jsme se prostě ještě nerozloučili s tím vztahem, s tím mužem, který tam byl dřív, i když to bylo před rokem, před dvěmi. Třeba tam pořád něco visí. A proto je důležité dát prostor tomu emočnímu náboji, který tam je. Pokud je to smutek, vyplakat to. Ne si to do nekonečna přehrávat v hlavě, ale dovolit, aby ty pocity, které tam jsou, šly ven. Jo? Když se k tomu navíc objevují myšlenky typu, no, měla by ses mít na pozoru, zase se spálíš, někomu se otevřeš, bude to na nic, tak to už není ani tak emoční záležitost jako myšlenková. Jo? A i s tímto je potřeba pracovat, protože logicky tahle úvaha, tahle rozvaha, tohle může být podvědomé přemýšlení, které bude odpuzovat potenciální partnery. Protože naše bytost říká, ne, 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 já se mám na pozoru, já ve vztahu nechci být. A jak s tímhle zacházet? Určitou inspiraci byste mohli najít v mých živých vysíláních, které jsem dělala ke konci roku, například rituál uzavření roku a vstup do nového, kde do většího detailu, než udělám teď, popisuji následující proces loučení a vděčnosti. Pokud je to například vztah, se kterým jste se dříve loučili a byla tam nějaká stopa emoční, tak já bych dál pracovala s tou emoční stopou. A jeden ze způsobů, jak to udělat, je, že si napíšu na papír, co všechno chci už odložit. Například pocit osamělosti, pocit nedůvěry, bolest ze zklamání a tak dále. Všechno to vypíšu a pak ten papír rituálně spálím a spolu s tím cítím, jak to odchází. Jo, je to jedna z forem odkládání, kdy já během toho zapisování ještě naplno prožívám, dovolím si to a pak si dovolím i cítit, jak to dávám pryč. Jo, spolu s tím spalováním toho papíru dovolím, aby i tyhle prožitky odešly z mého života. Je to určitá čára za tou zkušeností a opravdu to může přinést velkou psychickou úlevu a takové pročištění od toho, co bylo. Další, co bych doporučila, je dopis vděčnosti. A může to být například vděčnost tomu předchozímu partnerovi za to všechno, co se v životě s ním odehrálo. Aby tam nebyly pouze ty myšlenky na to, jak něco je špatně a cítím se špatně, ale abychom uznali i tu krásnou část té reality. A tyhle dva kroky můžou být i důležitá příprava pro to, aby do života pak vstoupil někdo další. Těch faktorů je pochopitelně mnohem víc a může být i to, že zkrátka ještě nenazrál čas, že ta moje bytost potřebuje si něco dál prožívat, zpracovávat sama. A já vždycky doporučuji, investuj do sebe, dávej sobě pozornost, dávej sobě energii, pečuj o sebe tak, aby si se v tom svém životě měla hezky, ať už s mužem nebo bez. A to je základ pro to, aby si přitáhla muže, se kterým se budeš mít dobře. Protože pokud se máš dobře bez muže, máš mnohem větší šanci, že k tobě přijde muž, se kterým se budeš mít také dobře. A je to tím, že budeš úplně jinak vyzařovat. Přitáhneš si muže, který je naladěný na pohodu, na radost, na lásku, na lehkost. A i tohle doporučuji přijmout. OK, třeba nepřišel ten čas, i když čekáš třeba už 3 roky, a dovol si tak jako vědomně dozrávat do toho vztahu. Co bych dál doporučila pro ty z vás, kdo chcete jít hlouběji?
Kurz, o kterém jsem mluvila, je kurz, jak se otevřít do vztahu, kde ženám, je to specificky pro ženy, že kde ženám doporučuji, co v sobě mohou udělat a uklidit, aby se do vztahu s mužem otevřeli. Další významná podpora může být moje cesta pro ženy, online kurzy Láska je tvůj zdroj, Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Ten je zaměřený zejména na vztahy s muži, na partnera, ex-partnery, tátu, který s těmi muži našeho života také hodně souvisí. Láska, tělo, intimita. A to celé je pod takovým jako zastřešením, a říkám tomu šťastné ženství, trilogie těchto kurzů, která se rozběhne opět v únoru. A tohle bych vnímala jako velmi důležitou cestu v sobě, kdy já, řekněme si, dovolím i zrát do toho partnerství, ale pochopitelně je to i pro ženy, které ve vztahu jsou a chtějí nějakým způsobem vyživit a posílit sebe, uvolnit se a prožívat radostnější život. Související téma je i kurz přepis limbického otisku, což je takový mini workshop 5-hodinový, který probíhá v živém vysílání a pouze v živém vysílání, není tam žádný záznam. Další termín je naplánovaný na 16. ledna, tak možná se vám to bude hodit a zapojíte se. A nebo se můžete vydat i na další, nebo ono to není spíš nebo, ono je to spíš jako doplňky, ono je to jako puclíky, které do sebe zapadají, ale je to i kurz Jak žít své sny, který pracuje právě s tou takzvanou změnovou magií a nebo se záměrem a je věnovaný tomu, jak rozpoznat, co ve svém životě opravdu chceme a jak to zhmotnit, jak z toho udělat realitu. Tak to je pro ty z vás, kdo chcete jít ještě dál za těch několik tipů, které jsem dala v tomto videu a vše najdete na mém webu denisapalečková.cz. Ať už je to cokoliv, po čem ve svém životě toužíte, tak vám chci zvědomit, že znovu opakuju, jo, ty důležité kroky bývají i určité uzavření té minulosti. A ta minulost nese nějakou myšlenkovou stopu a emoční stopu. A dokud ta myšlenková a emoční stopa je výrazná a přebírá nadvládu nad naším prožíváním, tak máme mnohem menší prostor, abychom do svého života nechali vstoupit něco nového nebo někoho nového. Protože ty naše myšlenkové a emoční programy zkrátka nechtějí pustit k sobě nic nového. A proto my se potřebujeme rozloučit s těmi myšlenkami, které jsou v rozporu s tím, po čem toužíme. Potřebujeme se rozloučit s těmi emocemi, které patří do naší minulosti, vyprázdnit jak kdyby tu emoční stopu a pak máme mnohem víc, mnohem lépe připravený ten vnitřní prostor, aby do našeho života vstoupilo to, co si přejeme. A tahle práce na sobě, tahle práce s těmi vnitřními vzorci, vnitřními programy je velmi efektivní. Ona nám opravdu může pomoct proměnit to, jak se ve svém životě cítíme a získávat víc a víc vědomí a jasnosti ohledně toho, kdo jsem a kam chci jít, co ve svém životě chci prožívat, co ve svém životě chci tvořit, co mě osobně dává smysl. A pak už je to jenom další krůček k tomu oka, tak jak to naplníme, jak z té představy, fantazie, přání uděláme naší životní zkušenost. A můžu vám říct, že když s těmito principy nějakou dobu pracujete, tak potom se můžou stát mnohem víc automatické, mnohem víc jednoduché. Já jsem si to zvědomovala zrovna dnes před pár hodinami, když jsem procházela ulicí La Rambla v Palmě na Malorce, kde teď žijeme. A my jsme tu poprvé byli před rokem a kousek. A já si pamatuju, a znovu mi to proběhlo hlavou, protože já jsem kupovala květiny k nám do bytu a vzpomněla jsem si na chvíli, kdy jsem právě takhle před tím rokem a kousek procházela tuhle ulici, kterou mám velmi ráda. Ona je lemovaná takovými vzrostlými platany a má takovou vibraci radosti a života. A já jsem chodívala tou ulicí do mé oblíbené kavárny a vždycky, když jsem procházela kolem těch květinových stánků, tak jsem si říkala, ježiš, tady je to tak krásný. Tady bych chtěla žít a chtěla bych si ty kytky kupovat takhle k sobě do bytu. No a to je přesně to, co dělám dnes, protože my žijeme kousek přesně od těchto míst, o kterých mluvím, pár minut od našeho bytu. A já jsem dneska kupovala ty květiny a s takovým vděkem jsem pomyslela na to, wow, tak takhle se to plní. Jo? Někdy je zatím opravdu jenom myšlenka, přání a
může to být právě u takových drobností, u takových zdánlivých banalit, jako ta moje představa o tom, jak si nakupuju květiny v tomto místě do bytu, do našeho domova. A tyto střípky prožívání vytváří tu mozaiku našeho života a toho i našeho skutečného života. Vždycky na začátku je nějaká myšlenka, nějaký pocit, nějaké přání a od toho se to pak spouští dál. Tak já vám moc přeju, aby i vaše přání se plnila v lehkosti a v rychlosti, jaká je pro vás zdravá a potřebná, a abyste byli v kontaktu s tím, co vám osobně dává smysl, co je pro vás v životě důležité, co vás vyživuje, co vám přináší radost, a abyste to ve svém životě mohli v hojné míře zažívat. A pokud se ode mě budete chtít nechat podpořit, tak na mém webu denisapalečková.cz najdete celou řadu příležitostí od přepisu limbického otisku, který je už za pár dní, 16. ledna, přes kurz Jak žít své sny nebo program Šťastné ženství, a najdete tam mnoho dalšího. Každopádně mějte se moc krásně, budu se těšit zase na viděnou a mějte krásný den.